jsou dnes od 15 hodin a na půl hodiny. Jedna fialka a 20 na verzi. 15 na týdne. Se 16. to stříháme už na právě Dietrich. Jsou na Malí, 21 Poudy, 22 Volčině, Jaroslav Bedaří. Na večera bude Milan Heitmann. Teď do tom pětkovišti, že jo, dostal velmi vysokou skládku, no, jakoby. Oh!
fucking going, dude! No way! No, v suchém triku, Lukáš. No, no, ty vole. V suchém hřiště spíš to vypadá. To mi jenom Hugo. Čau! Dár? Nakonec, docela dlouho nakonec jsi zahrál, veď? Díky s Hugem, jestli byste... Jo, jo. Tak jak pořádý. Tak já se tohle podle vesím, no právě. Dneska mi bude... Jo, dobře. Ale když ten vesím...